ty v podstatě zvedáš velmi těžké váhy, co já vím, kolikrát, několikrát si zvedla 100 kilo na mrtvítách, bez dopomoci schybuješ a tak dále. A v podstatě si živoucí důkaz toho, že zvedat velké váhy neznamená, že bude člověk vypadat jako chlap. Welcome to Jimmy O Podcast. Já vás moc zdravím u nového dalšího podcastu s Jimmyem. Tentokrát tady máme zase hosta, vzácného hosta, Kaju Siroťuk. Já tě tady moc vítám. Kaja je novopečená Miss Intercontinental a zároveň naší ambasadorkou. Kajo, hned bych začala tím, že mezi tvé záliby patří od fitness, zdravého životního stylu, cestování, modelingu, vzdělávání, spousta dalších věcí. Ráda bych se jich všech dotkla, protože máš opravdu co nabídnout. Především mě strašně zaujala vlastně tvoje cesta fitness, kterýmu se velmi, bych řekla, intenzivně věnuješ. Ale ještě než se k tomu dostaneme, ty jsi vlastně v roce 2017, kdy ti bylo, pokud se nepletu, už 15, tenkrát 15 let teprve, tak už jsi byla finalistkou soutěže Dívka roku a profesionálně se věnuješ modelingu. Otázka zní, jak vlastně jsi se vůbec do téhle branže dostala? Už jsi, bylo to něco, po čem jsi toužila od jak živá, nebo to nějak vzniklo náhodou a zjistila jsi, že to je to ono, co chceš dělat? Tak já nejdříve pozdravím tady všechny posluchače a chtěla bych tady odpovědět, že touto cestou jsem se vydala zcela náhodně, jelikož v 15 letech jsem přemýšlela, co bych jednou dělala a nakonec jsem se rozhodla, že bych se vydala touhle cestou. Dříve jsem měla jiné cíle, chtěla jsem se stát veterinářkou, potom vlastně právničkou a nakonec jsem viděla casting právě na Miss Czech Republic. Dříve se to jmenovalo právě v Miss Face, ale potom se tady přejmenovali na Miss Czech Republic, ale bohužel byl casting od 17 let, takže jsem narazila na jinou soutěž, ta se právě jmenovala Dívka Talent, kde jsem se potom probojovala do finále. A potom vlastně v 17 letech jsem konečně zkusila Miss Czech Republic, kde jsem na poprvé neuspěla. Dostala jsem se ale do krásných top 20, ale nevzala jsem to a jsem nakonec ráda, že jsem neuspěla v této době, jelikož jsem byla opravdu mladá a teď mám toho opravdu co nabídnout, takže jsem ráda, že nakonec jsem se dostala až v 19 letech. Takže trpělivost růže přináší, jak se říká. Ano, ano, přesně tak. A já jsem s tebou byla uchvácená hned od prvního okamžiku, vlastně kdy jsem tě viděla na té talentové soutěži a velmi mě překvapilo, ty vlastně měříš 172 tuším centimetrů, což je nadprůměrná výška, dá se říct. Já jsem v podstatě o 10 centimetrů skoro nižší než ty, takže já jsem si myslela, že je to klasická výška, ale zřejmě se řadím do těch hobitů spíš. Každopádně, přestože bych tě klasifikovala jako vysokou, tak si mezi finalistkami Miss Czech Republic byla ta z nejnižších. Ano, ano. Hodnotíš to jako nějaký, řekla bych, jako nedostatek, že kdyby si byla třeba o trošku ještě vyšší, tak by si díky tomu dostala třeba víc práce, nebo by si líp uspěla? Já to hodnotím tak, že dříve mě to hodně trápilo, jelikož to byl jeden z atributů, proč jsem se vlastně nedostala dále, ale díky bohu svět i modelingový svět se neustále proměňuje. Teďka vlastně jsou ve světě i plus size modelky, výška se naprosto přestala řešit i na světových soutěžích, dokonce teďka nyní máme i nižší vítězky, které dokonce mají pod 170 cm, takže opravdu nejsi jediný hobit tady, takže jsem moc ráda, že se to proměnilo, ale zase na druhou stranu myslím, že kdybych měla o pár centimetrů víc, tak jsem možná někde jinde, ale jsem opravdu vděčná, že ten svět proměnil a že i já to můžu prorazit, že můžu být i jako nejnižší a prorazit i to v tom světě. I tady v České republice a být důkazem toho, že v Miss není třeba vysoké holky, ale holky, která má opravdu kvality a která je opravdu osobností. Mm-hmm. Ty jsi ve finálový večer vlastně získala ocenění Miss Intercontinental, ale mimo ně ještě během toho vlastně soutěžní řady těch různých kategorií si vyhrála i mimo jiné Miss Popular a Miss Photogenic a ještě navíc si vyhrála i Speaking Skill Challenge. Já se chci zeptat, co vlastně ty sama o sobě by si řekla, že je jakoby tvoje přednost, co je tvůj talent, kde jakoby sama ve svých očích máš tu sílu?
Já bych řekla, že mezi mé silné stránky vlastně patří má osobnost, a to tím, že jsem velice upřímný člověk, jelikož nemám ráda lháře, nemám ráda lidi, kteří si hrají na co nejsou, takže já hodně kladu důraz na upřímnost a v důvěru člověka. Takže bych řekla obecně, že jsem věrná, zodpovědná, spolehlivá a samozřejmě taky i společenská, takže to bych řekla, že to je jednou z mých předností. A dále bych také řekla, to se týče vzhledu, že je má silná stránka mé pronikavé oči. To je pravda a naživo jsou ještě krásnější než na fotkách a videích. To mohu potvrdit. A kdybychom to obrátili, tu otázku, a naopak bych tě konfrontovala a zeptala se, co považuješ za takovou svoji slabou stránku, nějakou, nechci, troufám si říct, nedostatek, ale stránku, která se třeba i během toho mis si objevila, nevěděla, která prostě, na které ji potřeba třeba pracovat. Tak co se týče mis, tak bych řekla, že je neustále co zlepšovat, a to catwalk, anebo třeba angličtina. Na to teďka momentálně pracuji, jakož mám i kurzy angličtiny, takže děkuji za ně. A co se týče mé osobnosti, tak bych řekla, že jsem člověk, který se strašně těžko rozhoduje, takže jsem hodně nerozhodná a často se bojím, že si zvolím tu horší volbu a pak na tou horší volbou většinou lituji, že jsem si nezvolila tu druhou. A to je stejný i u nákupu oblečení, že tak často vždycky nevím. Pravda. Tak vždycky nevím. A další můj problém je soustředěnost. Poslední dobou mám opravdu problém se soustředěností, že většinou třeba čtu nějakou knížku a neustále mi hlava odbíhá úplně někam jinam. Padají mi do toho jiné myšlenky, takže teďka momentálně bojuji se soustředěností, ale myslím si, že to je vlastně i kvůli dnešnímu světu, jelikož žijeme neustále v přehlceném době plno informací všude, takže si myslím, že je to i díky tomu. No. Že teďka jsem hlavně začala věnovat svůj všechen čas, dalo by se říct, na sociální síti, takže si myslím, že ta moje hlava tak jako neustále funguje a nechce odpočinout si prostě. A mně se strašně líbí a troufnu se, že tě mám ráda, mám na tebe slabost i kvůli tomu, že ty jsi takový bořič, žijící bořič mýtů. Za prvé, že v show businessu a v modelingu je člověk, který prostě je upřímný a vyhledává upřímnost, což už samo o sobě se může zdát jakoby nestandardní, protože lidi říkají věci, jaké říkají, zároveň si krásná a máš spousta dalších osobnostních atributů, které by člověk řekl, že je krásná, ale určitě je aspoň hloupá nebo něco takové, je to tak není. A zároveň a na to se moc těším, že probereme, že hodně cvičíš a ne ledas jak. Ty v podstatě zvedáš velmi těžký váhy, co já vím, několikrát jsi zvedla 100 kilo na mrtvý tah, bez dopomoci schybuješ a tak dále. A v podstatě jsi živoucí důkaz toho, že zvedat velké váhy neznamená, že bude člověk vypadat jako chlap, protože jsi vítězka Miss Intercontinental a to už je dost co vlastně říct. Takže můžeš nám to nějak přiblížit, jak jsi se k tomu fitness dostala a jak třeba ovlivnila tvoje cesta fitness, která byla asi dřív než modeling? Nebo? Jo, byla dříve. Já jsem každopádně ráda, že jsem zbořila tenhle ten mýtus. A každopádně musím taky říct, že se řídím citátem právě look like a beauty, train like a beast. To potvrzuju. Takže to je přesně, takže to je přesně moje. Každopádně s fitnessem jsem začala už ve 14 letech. Vlastně možná i dřív, jelikož já jsem dříve závodně tancovala hip-hop a vlastně součástí toho bylo sem tam i posilování, když většinou člověk přišel pozdě, tak musel stát u zdi ten čas, takže já jsem většinou chodila pozdě, ale pak mi to teda přešlo. A potom jsem vlastně v tom našla i vášeň, teda s tancování jsem bohužel skončila a potom jsem našla vášeň právě v tom cvičení. Z začátku jsem cvičila doma podle videí, jelikož se člověk i jako stydělí do nějakého neznámého prostředí vystoupit z té komfortní zóny, ale nakonec jsem ráda, že jsem vystoupila z té komfortní zóny a šla do té posilovny, kde bylo sice plno mužů a já většinou jediná dívka, jelikož to bylo fitko, dalo by se říct takové starší. Ale tam jsem se naštěstí naučila ty základy podle videí právě a pak nějakým způsobem osudně narazil na správného člověka, a to na mého přítele, který v té době právě také se věnoval cvičení a to taky závodně, takže mi předal ty základy a pak už moje tréninky konečně dávaly smysl a už jsem viděla i ten progres. Promiň. Takže vlastně tvůj přítel byl nejdříve, dá se říct, tvým trenérem?
Jo, dalo by se říct, že jo. Spolu teďka momentálně cvičíme, i jsme cvičili předtím. Mm-hmm. Vlastně on měl jiné tréninkové plány a potom, když přestal konečně závodit, tak jsme začali spolu cvičit a jet spolu tréninkové plány právě na té budování síly, aby zvedla co nejvíc, co můžu. Od té doby, co jsi vlastně se dost v té kariéře překulila i díky tomu velkému úspěchu v soutěži Miss Czech Republic, koukáš na to teď už trošku jinak? Které partie třeba musíš vynechávat, aby třeba měli jsme tady Kristinku Malířovou, která právě říkala, že byl trošku problém svalnaté nohy, které musela v tom tréninku trošku omezit a tak dále. Přizpůsobuješ tomu i ty nějak tu cestu v tom fitness, tomu, co teď vlastně pro tebe aktuální, což je ten modeling a ta reprezentace? Ano, ano, přizpůsobuju. Dříve jsem měla cíl zvedat právě těžké váhy a mít velké svaly, ale teďka jsem to trošku přehodnotila. Stále chci mít svaly, to se neboj. Stále chci mít svaly, ale mým primárním cílem je teďka mít zdravou postavu, zdravě vypadající tělo tedy. A být zpevněná, jelikož přesně jak říkala Kristýnka, já jsem se právě na to koukala, tak ty svalnaté nohy, tak člověk se spíš pak cítí jakoby oproti jiným, jakoby nechci říct úplně blbě, ale cítí se komfortněji, když je jakoby podobně na to postavově jako ostatní, jako na těch světových soutěžích třeba. Takže rozhodně teďka mám spíše teďka si udělám tréninkový plán převážně na zpevnění těla, a ty váhy trošku už přestanou zvedat. Teďka se mi bohužel přestala, jelikož bylo toho opravdu hodně, ale těším se, až se potom vrátím zpět a odznova začnu silový tréninkový plán. Já nemůžu tohle otázku nevynechat, protože toužím na ní vědět odpověď. Ty jsi, ne ty, ale tvůj zadek je chodící reklama na fitness. Prostě to, pak si to najdete. Já bych strašně ráda se zeptala, jestli je to i částečně podpořený genetikou, nebo máš nějaký tajný recept, který bychom teď jako chtěli vědět všichni? Ráda bych tajný recept řekla, ale řekla bych, že je to spíše genetikou. Mm-hmm. Nejenže mi rodiče dali krásný dar života, tak mi dali krásný dar i zadečkovi, řekla. ale převážně si myslím, že to je genetikou, jelikož když už jsem byla i mladší, tak jsem měla takový vyšpulenější a myslím si, že tím, jak jsem začala cvičit, tak se akorát začal lépe rýsovat. Takže rozhodně doporučuji, ale cvičit a hlavně hodně papat. To mi dobře narážíš na další otázku. Ty máš strašně náročný ten program, ten schedule. Je tam spousta cestování, máš vlastně spousta focení, točení, do toho cvičíš, do toho vlastně máš nějaký osobní život a hlavně studium na Karlově univerzitě. A tohle všechno, kdyby jenom jednu věc dělat, tak je náročný. Tohle všechno, pokud má člověk skloubit a nějak fungovat, regenerovat, zdravě žít, tak máš nějak nastavený jídelníček, popřípadě podporuješ to nějak třeba nějakými suplementy, aby si se cítila co nejlíp a vydržela tuhle řeholi? Ano, ano, jídelníček ve smyslu, jakoby mám, a to žít zdravě a taky se zdravě stravovat, mít dostatek spánku. Si toto situace někdy neumožňuje, ale i přesto se snažím kvalitně spát a napomáhá mi tedy k tomu magnézium a zinek, jelikož dříve jsem právě trpěla na bolesti hlavy, vzhledem třeba k většímu stresu, ale naštěstí teďka mi přijde, že od té doby, co právě užívám magnézium i zinek každý večer před spaním, tak mi přijde, že už mi úplně vymizela bolest hlavy a že jsem furt taková nabitá právě energií, takže i přesto, že toho mám hodně, tak si myslím, že všechno zvládám naprosto v pořádku a těším se na další zítřky a co mě všechno čeká. Existují nějaký rituály třeba, co se týká tvého fungování, bez kterých by si nedokázala být? Třeba když cestuješ, jestli když si zapomeneš suplementy právě, nebo nějakou kosmetiku, nebo něco, tak tě to nějakým způsobem blokuje v tom pohodlí? To si myslím, že nic takového není, jelikož já jsem takový přizpůsobivý člověk, takže si myslím, že kdybych, nedej bože, něco vynechala, tak si myslím, že i tak dokážu přežít i na pustém ostrově úplně bez ničeho, takže doufejme, že to tak bude, kdyby náhodou taková situace nastala. Ty jsi teď vlastně v přípravě na
světovou soutěž obhajobu svého titulu Miss Intercontinental. To je titul, který vlastně je hodně založený, troufnu si říct, na modelingu, což je tvoje silná stránka. To spíš na i fotogeničnosti naštěstí. Jelikož ano, je to i založené na modelingu a celkově vlastně na osobnosti ta dívka by měla vyzařovat její energii, taky by měla být komunikativní, přátelská, společenská, umět vycházet s lidmi a hlavně tam je hodně důležité, aby ta fotogeničnost, takže proto právě mě vybrali na tuto soutěž a už se na ní hrozně moc těším. Jak se na takovou soutěž připravuješ? Já naštěstí, zatím bohužel spíše, nevím datum, ani bohužel místo konání soutěže, takže pro mě je to furt jeden velký otázník, kdy, jak, co. Takže si teďka neustále v hlavě promítám, jak se tedy připravovat. Každopádně důležité je si přizpůsobit na tuto danou soutěž Instagram. Každá totiž světová soutěž vyžaduje něco jiného od té holky. Jedna soutěž je třeba charitativní, tam Pride, kde teďka se ocitla Kristýnka na místu Prnešla, mi právě důležitá ta charita. A na této soutěži je právě důležitá ta energie té dívky a hlavně, aby dívka byla tedy aktivní. Takže si myslím, že to je důležité přizpůsobit Instagram a potom právě ta angličtina, zlepšit angličtinu a celkově udělat dobrý celkový první dojem a snažit se na té soutěži, i co se týče stylingu, make-upu, dále také vystupování. A to je asi všechno, co bych tak řekla. Ale jo, i catwalk vlastně, i catwalk. Takže takový celkový den, to, co nás učí Miss Czech Republic, tak to přesně jim tomu ukázat. Za tu cestu, kterou si prošla tou soutěží, co si myslíš, že na tebe mělo největší vliv, že ti nejvíc jakoby pomohlo, ať už v nějakém třeba péči o make-up, nebo i v té chůzi, nebo nějaké typy triky na Instagram. Co pro tebe, jako co ty hodnotíš sama za sebe za takovej největší přínos? Největší, myslíš jako motivaci nebo přínos teďka? Obojí. Jo, obojí. Tak já si myslím, že největší naše motivace, kterou nám právě, že předešlé vítězky přinášely, tak bych řekla, že hlavně od nich, jelikož ty nás vlastně učili, co jak máme dělat, hlavně Karolínka Kopincová, naprosto úžasná osoba, která nám právě předávala ty zkušenosti, říkala nám jak a co, takže za ní jsem moc vděčná. A dále, co mi to nejvíce přineslo, tak rozhodně mě to posunulo jako člověka v osobnosti, jelikož mi to dalo zase nějakou vytrvalost, píli, právě že tu trpělivost, vydržet. A taky nás to hodně posunulo v tom, že vlastně člověk tam má spoustu zkušeností i celkově, jak vlastně vycházet s lidmi. Dále, že člověk vlastně pozná spoustu nových přátel, takže mu to dá opravdu hodně nových kontaktů a spoustu nových zážitků. Vlastně měli jsme možnost jet i na Zanzibar a já jsem vlastně v životě mimo Evropu takhle nebyla, takže pro mě to bylo opravdu všechno strašně nádherný a jsem za to moc vděčná, že jsem mohla být součástí a že vlastně jsem stále součástí. Chytrá, skromná, krásná. Nemám co dodat. Ještě spíš bych se zeptala, jaké jsou teď tvoje nejbližší cíle, ať už v rámci reprezentace nebo i osobní, a nějaké tvoje vize, co teď je pro tebe to nejbližší, na čem by si ráda zapracovala. Takže mým primárním cílem teďka je celkově pracovat na sobě a stát se vítězkou Miss Intercontinental. Budu se o to usilovat. Každopádně je to, že pracovat na sobě a potom mým celkovým životním cílem je být šťastná, zdravá, trávit čas s rodinou a hlavně žít život naplno, cestovat a celkově se posouvat a neustále se vzdělávat. Ty jsi říkala, že máš velmi ráda cestování. Kdyby si nám prozradila nějakou destinaci, která tě zatím nejvíc okouzlila? Kde jsem byla, kdy? Tak nejvíc mě okouzla Madeira, jelikož zatím jsem ještě nevycestovala do asijských zemí, takže si myslím, že mě brzy okouzlí něco jiného, jelikož mým velkým snem je podívat se třeba na Nový Zéland, na Sri Lanku nebo do Thajska, tak jsem právě zvědavá, až se tam podívám, co na to řeknu. Ale zatím mě nejvíce okouzla Madeira. Byla opravdu nádherná, jelikož já miluji moře, do toho hory, když člověk leží na pláži, za sebou má nádherné hory, průzračnou vodu. Takže Madeira mě okouzlila jako celek i přírodou. Takže to bych rozhodně doporučovala, pokud nevíte kam. K
Kájo, co se týká studia a Univerzity Karlovy, ty studuješ marketing a PR. Chtěla jsi být veterinářkou, chtěla jsi být právničkou a nakonec z toho vznikl marketing. Jak se to stalo? Vůbec nevím, jak je to možný, jelikož člověk neustále si proráží nějakýma etapama a neustále se taky mění a osud ho vždycky úplně někam zavede, někam jinam. I když mám v hlavě úplně jinou představu, tak nakonec narazím úplně na jinou skvělou zkušenost a novou příležitost. Takže bych řekla, že mě osud nějakým způsobem jsem zavedla. Já jsem totiž předtím studovala ekonomickou školu, střední školu, a potom jsem vlastně přemýšlela, co a kam. A nakonec bych řekla, že jsem se v té ekonomii našla a především v tom marketingu, jakože si myslím, že marketing má budoucnost, tak proto bych v něm chtěla i dále pokračovat. A vlastně díky tomu můžu marketing spojit i s MIS, takže se mi to aspoň hodí. A já se zeptám úplně na závěr. Zapomněla jsem na něco, co bys velmi ráda, aby tady zaznělo, na čem ti třeba záleží a nějakým způsobem jsme to vynechali? Já bych řekla, že jsi řekla úplně všechno. Takže moc děkuju. My děkujeme. Budeme se strašně moc těšit na tvoji další cestu. A všechny vyzývám, abyste Káju sledovali, pokud ještě nesledujete na sociálních sítích, samozřejmě poslouchali i naše podcasty, protože se budeme určitě i společně vracet. A tobě, Kájo, moc děkujeme za tvůj čas a držíme palce. Já taky moc krát děkuji a těším se zase na viděnou. A hlavně jsem moc vděčná, že můžu být ambasadorkou tady právě pro Jimmy, jo? Děkujeme.